Přeji příjemný podvečer z Olomouckého divadla Na Cucky a vítám vás na v pořadí čtvrtém koncertě festivalu Muzik Olomouc. Původně na tomto koncertu mělo vystoupit švédské UMO duo sester Öhmanových ve složení violončelo a perkuse, ale vzhledem k aktuální situaci nebylo možné tento koncert realizovat. A proto jsme požádali skladatelské sdružení Konvergence, zdali by nám nenabídli náhradní program. Jsem rád, že nám vyhověli, moc jim děkuji, a proto dnes uslyšíme tedy koncert skladatelského sdružení Konvergence, uslyšíme solové skladby pro akordeon, violu a violončelo. Přeji vám příjemný poslech. Vážení přátelé, já mám tu čest začít dnešní koncert první skladbou, která bude shodou okolností moje vlastní skladba. Jmenuje se Sounds from the Ice a tato skladba vznikla v roce 2018 a je věnována slovenskému akordeonistovi Peteru Katinovi. A ta skladba je inspirována vlastně zvuky a atmosférou finského města Turku, které jsem měl tu možnost navštívit v roce 2015. A při takových vzpomínkách, při večerních procházkách tímto potemnělým městem jsem se rozhodl vlastně vytvořit tuto kompozici a vedle těchto inspiračních momentů zároveň jsem měl k dispozici zvuky a nahrávky vlastně akordeonu Petera Katiny, který mi poskytl takový sampler jeho nástroje a ten byl vlastně hlavní inspirací z hlediska zvuku této kompozice. A i během této skladby uslyšíte právě kusy samplů, které jsou různě upravené akordeonu Petera Katiny. Thank you.
dnes uslyšíte, zatímco mě tady kolega bude připravovat snímač. Děkuji. K ní bych chtěl říci, že pianissimo Jakoba Ulmana, jak je naznačeno i v programu, byla ve své době v podstatě nerealizovatelná kompozice, protože v roce 1989 až 90, kdy tuto poměrně rozsáhlou kompozici komponoval, tak si představoval elektroniku na tehdejších analogových přístrojích, což pro představu obyčejného posluchače znamená asi tolik, že by tato místnost byla vyplněna různými skříněmi, různými přístroji, které by musel ovládat celý tým velice pečlivě sehraných techniků. Proto ta skladba se vlastně dočkala premiéry až o takřka 20 let později, jako skutečné premiéry, kdy už ta elektronika byla realizovatelná v plné výši, protože přes počítač je to podstatně jednodušší. Já bych chtěl přidat takový svůj věm interpreta, často jsem tuto skladbu hrál. Je to pianissimo, které by jenom omylem mohlo být považováno za skladbu meditativního nebo uklidňujícího charakteru. Naopak je to pianissimo, které křičí, je to čekání na možná hlubinné emoce, které z nás budou vycházet, možná právě v této době, kdy mnoho z nás sedí doma a má čas sám pro sebe, tak je prostě potřeba vědět, že ne všechno, čemu v té chvíli nasloucháme, nám bude příjemné. A osobnost Jakoba Ulmana je určitě natolik citlivá, že i jeho hudba, která se v podstatě skládá většinou ze zvuku na hranici slyšitelnosti, o čemž vypovídá i sám název pianissimo, dokáže právě takovouto takřka němou a přesto neuvěřitelně silně vypovídající, křičící, přesvědčivou, naléhavou výpověď vůbec napsat a zrealizovat. Hrát tuto skladbu je zážitek pokaždé tak odlišný, že je to pro interpreta vzácná příležitost se s takovou skladbou vůbec kontaktovat. Takže přeju příjemný poslech.
Thank you.
skladbu, kterou vám nyní zahraje, bude vlastně jediná akustická skladba, která dnes na tomto koncertě zazní. A je to skladba od japonského skladatele Toshiya Hosokawy. A je to jeho vůbec první skladba pro akordeon z roku 1979. A ta skladba nese název Melodia. A jak autor sám píše v předmluvě, Melodia, ten název není myšlený jako melodie v chorálním slova smyslu, jako v evropském slova smyslu, ale Hosokawa tu skladbu definuje jako neustálý proud tónů procházejících naší duší. Thank you.
skladba Tomáše Pálky. Od Tomáše Pálky, kdo trošku zná jeho tvorbu, jsme zvyklí slýchávat hudbu klidnou, až opravdu takovým tím pravým slova smyslem meditativní, která nijak nerozčiluje, která klid spíše přináší. Tato skladba vlastně jakoby svojí formou vyjadřování příliš nevybočovala z tohoto modu. Nicméně interpret, když ji hraje, tak vlastně má pod sebou takový vnitřně proměnlivý doprovod elektronický, který ale v sobě rozhodně skrývá poměrně značné napětí. Ta skladba je konceptuální, to znamená, je vlastně na mě, abych vytvořil její celkovou formu, ale pokaždé, když jsem jí měl možnost hrát, musím říci, že ta forma mi připadala stále dramatičtější a vnitřně až taková rozpornější, než při tom provedení předchozím. Jako kdyby ten vlastně neměnný zvuk, podobně jako u Jakoba Ulmana, všechny ty zdánlivě klidné akordy, které ležely pode mnou, měl spíš než uklidňovat, tak vyvolávat nějaké výlevy, nějaké dramatické momenty, které v sobě každý nosíme. Opět si myslím, že ta skladba právě tímto sdělením dokáže být v těchto dnech velmi aktuální. Takže přeji možná nepříjemný, spíše intenzivní poslech. Thank you.
slov si tady dovolím říct ke své skladbě Tetralog z roku 2006, která byla napsána pro dnešního interpreta Petra Nouzovského. Vlastně je to takový pokus o psychologickou studii, jak by vlastně na stejný poměrně intenzivní a až provokující podnět reagovaly takové ty čisté případy těch základních čtyřech charakterových typů, to znamená sangvinik, flegmatik, cholerik, melancholik. Já jsem si už tehdy uvědomoval, že vlastně každý nosíme v sobě určitě nějaký střípek takovéto povahy. Nikdo nejsme čistým flegmatikem ani čistým melancholikem a proto je někdy docela obtížné se v sobě vyznat. A tak tato skladba byla takovým pokusem o vnitřní. Nejprve jsem chtěl dialog, pak mi došlo, že když ty povahy vlastně jsou čtyři, tak jsem zvolil název Tetralog, protože se má jednat o jakési představení čtyř možností, jak vlastně člověk může reagovat. Ten daný konkrétní člověk, kolik v sobě může mít různých tváří. Musím říci, že za tu dobu, co je skladba na světě, tak ji Petr hrál vícekrát a vlastně jako kdyby ta interpretace se pořád nějak vyvíjela, což je pro mě velice vzácné. Mám z toho obrovskou radost, takže se na dnešní provedení velice těším. A vám přeju příjemný poslech, tímto se loučím.
Dovolte mi, abych poděkoval dnešním interpretům za skvělé a skoncentrované výkony a vás bych chtěl pozvat na zítřejší závěrečný koncert festivalu Music Olomouc, na kterém vystoupí orchestr Berg z řízení Petra Vrábela, zazní skladba Schnee Hanse Abrahamsena. Takže místo dnešního ledu, který jsme uslyšeli na začátku večera, zítra bude sníh. Přijmete pozvání na zítřek. Děkuji.